Nově na Viasat Explore. Poznejte umělce noci. You're about to shoot fireworks 2 meters away from you. Jejich plátnem je obloha. We claim to be among the best in the world and we want to show it. Barvou ohňostroje. A s jejich pomocí šíří celosvětovou explozi barev. Pyros, kresba ohněm. The show must go on. Z Brusu nový seriál od pondělí do čtvrtka ve 20:15 na Viasat Explore.